Řegořek. Ale Třinečtí teď velmi dobře brání a pozor, je tady možnost pro Martina Růžičku. A co to bude? Tak nakonec je branka uznána, přestože rozhodčí předtím ještě signalizovali nedovolený zákrok na Martina Růžičku a nakonec Daniel Rákos při vlastním oslabení vrací Třineckým dvoubrankové vedení, tak tohleto je opravdu nepříjemné z pohledu domácích Bílých Tygrů, kteří dokázali v průběhu druhé třetiny nejprve smazat ten dvoubrankový náskok hostí, jenomže ti si ho v zápětí v samotném závěru druhé 20 minutovky vzali zpět. Tady ten zákrok Petra Gregořka byl signalizovaný jako faul, jenomže ten ještě stačil přidat ten puk směrem dozadu. A pozor, další možnost a je to další branka Třineckých při vlastním oslabení. Opět Daniel Rákos a Martin Růžička, tentokrát v opačném gardu. Daniel Rákos v roli asistenta a druhá branka pro Třineckého ostrostřelce. No tak to je opravdu hodně, hodně studená sprcha pro Liberecké, kteří v samotném závěru druhé třetiny navíc při vlastní přesilové hře dvakrát inkasovali. No tak to je opravdu trestuhodné. Další trestuhodná chyba libereckých obránců, tentokrát chyboval Jiří Hunkes a takhle trestá Martin Růžička střelou pod horní tyčku.